konferenci s trenérem domácího, ne hostujícího týmu FK Příbram. Takže Karol Marko řekne a zhodnotí zápas, jak viděl za příbramský tým. Tak já si myslím, že to byl zápas, kterou vysvědčila remíza. My jsme v podstatě mali strely, zakončenie, potom keď sme naháňali výsledok, boli tam závary, z päťky netrafili bránu, samozrejme Rada veľmi dobre tam zachytal, takže z takého jediného dvojchyby, keď stoper stratí na polke loptu a potom to tam neodchopí a ten stoper chýbal a cez celú peťku prejde lopta, tak to myslím si, že to je veľmi lacný gól, ktorý sme dostali. A tým sme prehrali. Věřím, že se máte na co zeptat trenéra Karla Marka, takže prosím, prostor na vaše otázky je nyní. Pane Marku, pozdraví venku, jste jako Boleslavi remíza, taková smolna. Čím to jako vidíte, že konec rozhodne jeden zápas a jak to vnímáte tyhle ty kruté porážky? Tam jste říkal sám, že byl krutá na diskovce, že? Ještě raz? Tam jste říkal sám, že byl krutá po tom vlastním gólu Hájovského, tak jak vnímáte tyhle tak už vidíte. To byla Boleslav, teraz už máme jiný zápas a porážky patří k futbalu, takže to si musím pozrieť na videu a musím zistiť samozrejme, čo a ako ten zápas je treba zanalizovať, takže ťažko vám môžem na to teraz nejako odpovedať a tam nemám čo k tomu povedať. Když jsou venku dvě porážky v obou, jak to vnímáte tohleto jako pocitově, tyhle ty výsledky? No, ono sa to ťažko vysvetľuje vám, pretože vy nie ste tréneri, áno. Prehráme, máme nejaké, by som povedal, musíme pripraviť ďalší zápas hneď, hej? Že my okamžite musíme pripraviť ďalší zápas, zanalizovať ten zápas predtým. No a samozrejme, keď vyhráte, tak zase vidíte tie veci, ktoré sme urobili dobre a tak ďalej, takže veľmi ťažko na to môžem teraz nejak odpovedať. Konkrétne, tam sa nedá čo odpovedať. Žiaden tréner na svete nie je spokojný s porážkou. To je jediná odpoveď. Aj keď vyhráte tenis, tak nejste spokojní, keď prehráte. A ještě někdo nějaký dotaz? Ano. Český rozhlas, jestli necítíte, že na tom týmu je přece jenom trošku taková deka, protože se mimo domácí stadion vlastně nedaří, že v těch venkovních zápasech jenom 2 body, teďka na jaře taky 2 smolné porážky, jestli ty hráči už v tom taky trochu nevnímají, že přece jenom jedou ven a byť to teda nevypadalo tady nějak ustrašeně, ale v hlavě to asi trochu mají. Dobre, to ja sa vás opýtam, vy ste videli na nich nejakú deku? To, jak behali, jak pracovali a jak, či boli skleslí z hľadiska ich neverbálnej komunikácie. Nepřišlo mi to. Keď budem mať strach, alebo budem, jak sa povie na Slovensku, posraný, tak dám takto hlavu dole a budem mať zvesené ramena. Videli ste tak niekoho? Nezdalo se. Ani ja. Tak potom tá otázka je zbytočná. Zodpovězeno. Ještě někdo nějaký dotaz má? Pokud ne, tak já vám děkuji a přeji hezký večer a děkuji Karolovi Markovi. Věřím, že se nám bude dařit příště. Ďakujem pani.